Boom bang lidi, zdraví vás Clary u hry Mortal Kombat Complete Edition a já jsem tady s Šnditlikem, přesně tak. A já budu s Bzinking. Zabzán. Dám si zase na hard? Jo. Tak a my to chceme prostě tady všechny rozsekat. Jo, a Šaukana nedáme. A Gora už vůbec. A to je zajímavé, že my budeme na ně dva a my budeme. No ale tam nahoře už ty poslední 3 bossové, už jsou bossové, že jo? This fight will be your last. Hej, co to je za mnou? Já se bojím. Já se bojím. Where there is smoke, Ona there zab... is fire. Ten hajz, oni nás chrání, oni jsou zlí. Tak pojď. Já on to vůbec ani neumí. Aha, tak to je něco jiného. Hustý. Hej, tak jo, to bude hustý tohle fight. Pojď! Neštvi mě. Jo. To je hajzlo. Počkej, aha, já jsem tady. Já to mám plný, já jsem si říkal. No, ale já mám tady to. A dělal jsem to 1000krát, to nic normální. No, běž tam ty. Počkej, jak jsem to udělal? Jo, tabem to udělal. Oh. Killing ho. To je sám, šumko. No a co? Šumko. No, ale ty porazíš šumko. O škorpionka. A teďka tam dej mě. Já tam chci jít. Tím tabem. Ty dej 0. Dej 0. Aha. No, tak to bojuj. Au. Tak se objevím já, když umřeš, ale ty nesmíš umřít. To je salám, šunka. Oh my god, tohle sviňářský. Dobře. Máme 10 penízků. Jak round 2? Fuj. Dělej předměně. Nejresum. To bude něco tady. Jo. Zkus to, nějak to tam proklikej. Proklikej to tam. Proklikej to tam. Dva největší přátelé. Nejhorší přátelé. Jsem dělal zbytečně. Jsem to nechtěl. Ty jsi to znamený to nic? Dělal si to? No ale tohle je počítač, ten... Koukej jak... Na to musíme najít. Jo. Ty škorpione, nechcem. Přestaň. Počkej, ale mě nejdou ty kouzla. Aha. Čím? Mají docela hodně života teďka. Počkej, mají jsou vlastně nahá. Je hajzlo. Tap. Jdeš. Bojuj. Co jsi to udělal? Aha. Máme 1 penízek navíc. Udělej pak na někoho ten. Kdo udělá fatality? Ty jo? Dělej. A udělej na ně X-ray, dělej. X-ray. X-ray. Co to bylo? Tebe zabil? Jak to, že jsem mrtvej? Já nevím. Co jsi to za krv udělal? Já právě nic.
Pojď, dělej, jestli je nezabije, tak si na to naštvu. Na mě? To je hajno. Když nemá hlavu, tak může žít. Že jo. Round 3. To je Fight! Teď ne, teď možná bojujem. Vylinkni. Počkej, to jsem já? Kdo? Jo? A proč mi to dělá? Já jsem to nic neudělal. Tak se mě sakra naštval, já se zmrazil, když mi jde. Ale trochu horším způsobem. Ne, teďka se jdu zabít skorpiona. A to si vychutnám, to si říkám. Můj úhlavní tady. To je hajzlo! Jak mi to šlahlo? ty vole, ne. Tak bojuj. Dej si je. A ty na čel. Jak jsi točil a ty tu. A ještě. Hej, to je Vovko, tady je ta brána. A tady to chráněj. Co to sakra bylo? Jak odletěl? Finish him, udělej nějaký hustej, dělej. Dáme jim baby, já ti cítím jak mimina. Ne, dej hook up. Tam 7, to jsem nezapamatuju. Teď je to stejný, tam 7. Proč si to nepamatuje? Cože, to je hustý? Oh, Ta hlava. oh jej. No jo, Cabal. 274. Máme penízky. Fatality. Můžeme si koupit bonbony. Za fatality. Plus 250, 524. To je za fatality, hej, tak to budeme dělat fatality. Jo no, furtinky. Defeat. Nelson Blade a Jax, to je ten se železnýma, který tě roztrhne. Asi ne, Blade střílí ty lidi. Jo, pak furt. Tě nohou začne zabíjet. Zahrám si pak ještě 2 kola a to bude konec. Jo. A zbytek necháme na příště. I guess I'll have to do this the Na hard way. pár 2 a bude se Round neslyšná 1. Mortal Fight! Kombat, zvonec a konec. A schválně se to dá. Máme. Ne, víc. Protože to hrajeme my. Oh, je, stěra. Ty, holka, ej. A ještě ne. Proč bouchnem do země? Tak udělej taky. A co mám udělat? Tak to nevyměň, dělej zpátky. Co to sakra bylo? To je šmejk. On mě nenechá stát. Ten hajzl mě nenechal stát. Tak to mě naštval, zapěl. Oh. Dole máš X-ray. No. Ne, a nedej si ho pak k tělu, furt dělej ty bodáky na zem. On nic nebude moc udělat. Aha, on umí skákat. A bodák. A bodák. Ona má X-ray, ty vole, kámo, ještě... Jax wins. Oh yeah! Round To lama, ty vole, tak to co podáme. Vymění mě. Vyměně, počkej, koukneme se na ty taby. Ne, to máš v entru.
No a jdu. Aha, tak nahoru. Tady, tak. Tady, tak speciál. SD plus Ne, tab. tak asist. SD plus tab, SD plus tab. Aha, viděl jsi to? No, ale já se taky podívám. Já se chtěl udělat ten speciál. Tak asist. Tak a... Počkej, AD, je. Oj, dobře, tak to bylo hezký. Au, to jsem nečekal, že mě, ale... To bylo hustý. AD tap. Počkej, já se chci kouknout na ten... Jo, dělej velký furt. Já chci porazit tohle, úplně mu dělat fatality a úplně ho rozsekat. No dělej, předmě mě, udělej to. Aha. Tak vypadá, že nedáváš si ani druhé. Já budu furt dělat tohle. Jo. Ať mě neštou. To prd. A ty bacha. On ještě žije. Jedna jediná chyba a je po nás. Oj, debil. To byl Matrix. To byl normální Matrix. Ne, ježiši. Teď jsem to mohl dát. Je nová prsíčko dole. Ježiši, no jasně. To jsem já, ta hnusná holka, dej retry. A to bude poslední hra. Ne, to poslední hra. jo. This fight will be your last. Jo, už ne. Kdyby zakopla. Počkej, jak je ten tab? Tak, no sorry. Nevím. Um, tak asi S a Sorry. S a tab. Tak jo, já to dám hned. Aha, tak budeme brát pro energii. Jo, mě, já jsem na tohle dobrý, ona se ke mně ani nepřiblíží, že jo. Ty si na tohle rychlej, dělej co nejrychlejší, že... On má zvedlej náramek. Náhrdelní teda. To... Ty hajzle, to... To prdečevka. A teď mě se naštval. Jo. Ne, tak asi ne. Když jsem tě tak načal. A dělej mu furt tohle, on se tě ani nedotkne, tak se skrč a furt ho bouchej jako já. A X-ray dělej! Jak odletěl! Dobře. Máme plus 1 penízek. Jdeš se podívat, ne? Kombo. Já myslím baby, mě zajímá, jak vypadá. Ale to víš, že ještě není konec? Sakra. Tak dělej, tak mě tam dej. Já jen sekám. Víš, na tohle jsem strašně dobrý, on se ke mně ani nepřiblíží nikdy.
on nemá skoro obličej. Chápeš? Ty budeš šlát mýho kámoše. Ale oni vůbec nedělají X-ray. Až se úplně rozsekal. On se skoro ani nedotknul. Vůbec nedělá X-ray. Musel jsi to zakřiknout. No, mě tady zabijou. No dej tam mě, dělej. Dělej. Enter. Já ti dám asist. Co A. Oh. To ti časem načte. Ne. Já to nesnáším, jak se to vymění. To je šmejtka. To je šmejtka. Jak to, že jí to nic neobírá? Bravo. Játra. Játrinka a hlavička. Jo, ale já udělám fatality. Běžnej mimino. Ne, já nechci mimino. Ne, ale ten je tak trapnej, že musíme vědět. Ne, já chci ho úplně rozsekat. Asau. Asau. Ty hajzle. Jo, tak se mi to páčí. Je po něm. Takže toto je 250 penízků! Oh, a ještě další 250. Za fatality. Mám 1407. My máme 1400. To je hlava. Takže toto je konec dílu, uvidíme se u dalšího partu a já se s váma loučím. Čau. Čau.